Citrone, alo, kde jsi? Já, já si tady takhle jako ležím, čau, oh, čau. cože jsi nám tu spravil, Citroniku? No, uh. já jsem se rozhodl, že potřebujeme nějaký místo na oddech. Víš co, ty tady pořád pracuješ, připravuješ za kamerou, tak ať si taky oddychneš trošku. Jo, to určitě, už 41. <laughs> den jsme na mori. Takže musíme určitě odýchovat Tu se mi páči moja krásná kačička. Žijúca samozřejmě. Určitě ji Citrone zabil, že ano. Ne, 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 Ta to přežije, neboj se. Každopádně, přátelé, já vás tu vítám při další epizodce z nášho raftu, tuto společně s panou Citronom. Doufám, že jí najdeš opět, který mi chce opět skačičku. No, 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 kurňa, ty jdeš všude za mnou, už no. aby byl ten raft větší, aby I... se ti mohl ztratit a upíct si to. Přesně tak, jakože Citron opět, já jsem trošku spal pod paluby a když jsem se zobudil, tak jsem zjistil, že Citron tu porobil to opět... A... O něco víc, protože podívejte se na to, úplně krásně, to je velké, rozšířený raft a tu stále gamers gamer skelom, krásně se pasu, takže úplně že pecka. No ale nejdůležitější novinka je z minulého dílu a to je tenhle receiver, který nás dneska zavede k rádiové věži. Koukej na to, koukej na tu modrou bodku, už jenom 1000 metrů tímhle směrem. A ah, dobre, takže tisíc metrov týmto smerom, rádiová veš a dovtedy nám ale nemôže sa vybiť batéria, takže vypneme, presne tak. Jo, ja ti pro jistotu i vezmu. Nemusíš mi... Čo sa bojíš? A <laughs> Ty by si určite nabíjel telefon. Jo, mám ho! On je mŕtvy? Mám ho, áno. Ja vidím, že on normálně chodí. No Arbis. tak uh, dochodil, jo, a si ho. jak po cestě tu máme nějaký malý ostrouček. Je, to je hezký, tam bychom si mohli taky zarelaxovat, než se vrhneme do toho příběhu. Je. Navíc ty by si ten čas mohl využít k malování, protože já jsem ti tady připravil strašně a... moc barviček. Neboj se, takže... já jsem přesně na to myslel. A Aha. ano, podívejte se, tu máme kopu farbiček, bělej je najvác. jo, lebo bělu budeme používat Tak těž. A určitě si to tu trošku vymalujeme. se pozrát zatiaľ na ostrov? Že čo tam jo, máme? Já to půjdu pokácet, pozbírám ti kytičky. Žralák! Zase? Jo! Šmejdy malý! už je ten raft fakt velký na to hlídání. No, budeme muset to trošku opevnit, protože tu už si začal, jako vidím. No víte? jasný, tam, kde jsou stěny, tam už jsem vlastně začal. Stačí jenom ty trojuhelníky, na kterých to vždycky stojí. Ty vedle může zničit a neodpadne to. No, ale potřebujeme to všude, že jo? Dobré, takže tvoja úloha je jednoduchá. Jdeš na ostrov, pokácet stromy, najít tam nějaké zboží a já si to tu vymalujem krásně takto na bělo. <laughs> Jo, jasný, já jdu pracovat a ty si jdeš malovat. No, a ty si čo myslíš, že malování není je práca? to <laughs> no je fakt, že pravý malování je dost těžký a je potřeba dbát i na ty tahy, jo, takže bacha, vem si váleček. Tě záchytné sítě bychom mohli nějakou jinou farbou možno švacnout. No, jako hmm. jak chceš, ale určitě můžeš jít do té žlutý, to by mi vůbec nevadilo. Důležitý věci, žlutě. Já furt zapomínám, že ty ten raft vlastně hraješ poprvé, takže si to určitě hrozně užíváš. Právě, právě, že pro mě jsou některé věci úplně, Čo, Takže to je super. Jo, toto je žlutá a tu si dáme žlté sítě. Z druhé strany nie sú, ale to nepotřebuji. <hý> My kotvu můžeme? Kotvu chcem červenou, kotvu chcem červenou. By mě zajímalo, kde se berou všechny ty waifuky pod vodou, to je to samý wafuk. Já nevím, jakože, keďže to hrám prvýkrát, ale mě mám pocit, že někdo písal, do komentára, že rávdy o tom, že byla nějaká přírodní katastrofa. Jo, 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 to se ti bude vlastně odhalovat s tím příběhem, takže to je dneska tématický. E, byla přírodní katastrofa, zvedly se hladiny moří, no a lidi se snažili nějak přežít na tom moři. No a právě jak se jim to dařilo nebo nedařilo, to uvidíš v tom příběhu. Uuu, jasné. No dobré, ale došla mi... Jela farma mi došla normálně, tak musíme... A červenou jsem chtěl spravit, takže potřebujeme sa pohnout z města a zvedni kotvu. Kotva zdvihnutá a ideme smerom na velký ostrov. Dobrá práce, já ti tady zatím sklidím barvičky a dám ti dělat další. Hlavně červenu potrebujem. červenu chcem kotvu spravit. Jo, tady máš zatím bílou, ale jakmile bude červená, tak ti zapípám, dám ti vědět. <laughs> Pošleš mi správu, notifikáciu jo, přesně, stáhni si Mac aplikaci a já tě upozorním. a víš, co se ti ještě bude páčit? Já jsem ti totiž vyrobil menší překvapení. Na ostrově jsem byl sice já, ne ty, ale stejně máš překvapko. Empty battle! Já mám battle! No, a je, to je to už je plná, aspoň? Lepší. Ne, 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 není, ale klidně si ji pojď nabrat, protože to je daleko lepší než hrníček. Do toho můžeš nabrat totiž té vody víc, nejenom jednu dávku. Takže já hrníček tým pádem můžem dát dať... Jo, určitě, určitě, ale nestrať tu lahev, to je důležitý, protože ona stojí čtyři vajngů, což je docela drahý vlastně, pokud si to nenašetříš a nenazbíráš. Dobré, 700 metrů, musím změnit trošku Rotáciu. Tak, a já ti tady chystám další překvápko. Jelikož jsi velký barvič, tak si myslím, že ti udělá radost to, co teď vyrobím. Tak to určitě, paně. Pojď se na to podívat, jak se ti to líbí. Předem ti říkám, že to závěsný je chytřejší, protože na tom nemůže určitě přistat. Tak, to jsem si jistý, ale všechno to vypadá dobře, ne? Počkej, já tam... O, počkej, to si spravil normálně... To je dobré. A co tam no můžeme no Úplně všechny malé věci, takže já ti tady zasázím bílé kytičky, hned to zalej, tady žlutý kytičky, červený. A to můžeme vlastně tou flašou zalévat. Nice. Jinak potřebovali bychom možno dvě tě flašky, víš proč? Hmm, povídej. Aby jsme jednou naplňali a druh by bychom si nechávali pln. Jo, takhle, pán je línej, chodit. Tak dobré, takže já musím teda s hrnčekom normálně chodit, tak ten hrnček nemůžem. <laughs> jo, máš pravdu, no, bylo by chytřejší mít dvě, na slanou a na sladkou. A potom, když chodíš do nějakých zajímavějších lokalit, protože budeme proskoumávat i třeba města, uh, tak potom musíš mít sebou víc vody. No, vidíš, já rozmýšlám dopředu. A, slyším ptáky. Ptáci! Dám ho. A, tak jsem ho dostal, ve vzduchu. Má to za sebou, slípka jedna. Máme maso. Jo, máme maso a máme taky zahradníka. No a když už tady máme teda javá, e, java, kela, citrona, jo, a gamera, tak já myslím, že tohle by mohl být Eru. Eru zahradníkem. Tak, dobré, už se nám to tu trošku rysuje farebně. Jinak, moment, Je schody sami mi viac budou páčit červené jako žluté. Krásný východ, slunka. No jo, na východě, že jo? No, úplně nádhera. Normálně slunko je nad nějakou vežou citrone, Čo to je asi? <laughs> Počkej, fakt? Už? No jasné, bráško. To je super. Počkej, tak to já tam... Je, je to ta dotyčná veža, kterou hladáme? No jasně, jakou jinou bys chtěl, to je ta rádiová věž, kterou jsme celou dobu chtěli najít. Tady ten příběh začne, tady se dozvíme první souřadnice, kde se už budeme dozvídat, co se stalo s lidma. Chviličku tam zakotvíme a naskáčem tam. Jak piráti, to tam budeme vylutovat. Tomu A potom, keď to vylutujeme, tak si to krásně tuto to namalujem. Tak, já zpomalím tím, že jednu plachtu teda dám nahoru a už jdu pomaličku ke kotvě. Řekni kdy, jo? Dobre, ještě ne, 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 teraz! Rychle! Tak, já, já jsem byl zmatený, proč na mě křičíš štěně? Ne, kámo, poradit, jako jsme to zastavili. Úplně krása. Mm -hmm, vůbec jsme se nesrazili s tím. Tak <laughs> to ale to bylo vypočítané. No teď jasný, jasný. Já přemýšlím, jestli tady postavit žebřík, anebo jestli tam půjdeme spodem. Já myslím, že můžeme klidně spodem. Jo, a půjdeme pěkně zo spodu. U, našel jsem bednu a bylo v ní pádlo. Sem už nechoď, ale všimni si, jak tady jsou občas police, tak z těch polic právě můžeš brát skrepy, který by normálně smusel těžit. Tak tady je jenom sebereš ečkem, jo. OK, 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 ok. Wait, December 12th. We stopped oh. for the night. I'll climb the tower. Radio still works, apparently. Should be we two weeks before we reach Celine, but the team's not responding. You might say things are a bit tense. The other facilities are underwater, so if Celine is lost, we've got nothing. And now Sparrow's not talking to either of us. I really hope we're not the last hope for humanity. A Cucko, to bol ten poslený, ktorý tu bol, kámo. <laughs> cudsko, jo, tak mu budeme říkat, to je fakt dobrý název. Ale šakal se tak tam bylo napsané, že cudsko. Jo, ale já myslím, že to je jako přezdívka, že oni jsou podle různých ptáků, že to je asi jako kako, ale, ale cudsko zní líp. Tady už vlastně máme začátek příběhu a zároveň teda se tady dozvídáme o prvních charakterech, i když zatím to jsou jenom jejich přezdívky. Časem je potkáme, jo, časem je potkáme, nech se překvapit. I got you, Bruce. Tady se vlastně dozvídáš poprvé jméno toho žraloka jako oficiálně, no. No hej, ale to nevíš, že to je žralok. Víš, pokud to nevěš, mm -hmm, Ako, mm -hmm. ako zjistíš, že to je bruce? Já myslím, že potom to bude ještě v nějakých poznámkách, že tam přímo bude kresba, jako toho žraloka a šipka na něj, nebo možná to bude tady. No jinak společně s těma poznámkama, tak ty vlastně sleduješ příběh těch přeživších, jak se hledají i navzájem, protože oni měli za úkol spravovat různý místa, třeba i tu rádiovou věž, ano, no ano. a najednou tady nebyli, jo? Takže oni se hledají a my je taky hledáme. Aha, tu je napísané, no, tu je napísané, že ten šark se volá Bruce. No super, tak jsi to našel, konečně máme důkaz. Jo, takže je to Bruce, přesně tak. O, oh, Javo, pojď se podívat, tady je normálně blueprint, tohle je hrozně důležitý sbírat, blueprinty, jo. Může to zobrať? No jasně, jasně, jestli máš místo. Nemám. Já to... Nevadí, já jsem to sebral. Tohle uh, Tohle je konkrétně blueprint na svítilnu, na hlavu, jo? A postupně takhle najdeme blueprinty i na další důležité věci. 22. Oh, 9th of January. <laughs> Kaku <Cuckoo> won't <accept> have <laughs> facts. 2nd of February. Gunshots in the distance. Tangaroa City? Mm hmm. 14th of February. Sparrows come. At Selene? 6th of March. Another distress call. Varuna Point. Missing child? 16th of April. Rafters dreaming of utopia. Foolish hope. No, no a tohle bylo vlastně hrozně důležitý, protože jak tam zmiňovali ten Balboa Island a tak, tak to už jsou ty příběhové lokality, ale to ještě nebem vyzrazovat. Dobrá tam se pravděpodobně budeme muset vybrat na, na ně. Jo, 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 a každá je jiná, každá má svůj příběh, třeba proč o tamtu ty přeživší odešly, nebo proč tam jsou, jo, nebudu nic spoilerovat, ale tohle už je taková předzvěst toho, že se třeba v té Tangarové střílelo, to asi není úplně dobře. No, to určitě ne. A ako vyběhneme tuto hore? Já myslím, že musíš skočit tady na to světlo a takhle to přepárkurovat. Mm -hmm. Ty to do tady celé. <laughs> Neboj, máš mě, jo. Ne, na Darwin na každý říkal mekčí já se dostanu všude. Citrone, já se bojím výšok, choď hore. <laughs> <laughs> jo, je mi to jasný. No, tak dobrý je, že máme ten druhý pohled, takže můžeš klidně použít ten můj. se tak, můžem. oh, february. další, cucko. The reactor at Celine might be the only chance we have against this endless ocean. You knew it, Sparrow. Owl thinks you betrayed us, but you must have had a good reason for leaving us here. I hope you make oh, it to Celine. Oh, oh, oh! I hope you finish oh. the reactor for all of us. No. Yeah, but. Musíš sem vyskákat, mám k tomu dost dobrý důvod tě k tomu donutit. Ah, ne. Moje parkourové jo. zdatnosti. Uh, mě nenávidět, teď koukám, že tam byly schody, že jsi vůbec na to světlo nemusel. Ale tady je tvoje odměna. LOL! Jak jsou se je zlakol! <laughs> Já si myslím, že tohle by měla být ta, so, ta sová, ta owl, nebo litala. OK, tak pojďme se podívat, co nám pově. Hej, a friendly face wondering how i ended up here long story really really long story. long story anyway nice raft if you need any repairs done let me know i've sort of ended up as a maritime expert mainly due to the world sinking awesome let's head out camo nojish audem klasse na nová tala. a jo. je to teda ta owl určitě už jsem to i obvízel v loru Jo jo, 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 ale důležitější je to, co má tady. Toho si všimni. Blueprint. L cycle. Aha. Můžeš to, to Jasný, já to vezmu. Tohle to je blueprint na uh, takový ten list, kde seženeme věci pro obchodníka. Takže až příště potkáme obchodníka, tak už s ním budeme moci skutečně obchodovat. Tady máme něco, co nám pomůže v cestě dál. People. pro. Pick up note. Tak, já. Ja. Já se kouknu do žurnálu, jo hele, people uh, 0622 a to je to důležité, co musíme teďka zadat do toho našeho počítače. Jo, zapni to a zadej to tam. 0622. Mám, pane. A, vidíš, a na počítači se objevilo další místo, kam můžeme doplout. Ta, to je ta modrá část? Jo, přesně, a podle té poznámky, tak by tam možná mohli být nějaký další přeživší oh, nice. Ale čo som ešte povedal, predtým ako sme vošli na tuto vežu, je, že následně, ako preskumáme vežu, si musím natrieť toto moje zábradlie. Teda naše, pardon, <laughs> naše zábradlie, <laughs> yeah. nie moje. Hovorí se, ako mi ide to malování citrone. No to je krásny, Hele, no, ale to, no, ploucháš okolo. Počkaj, moment, moment, no tak... To sa na teba, vieš, a trošku som to dal z vedla. No na mě to nesváděj, ale dobře, každopádně, pokročili jsme v příběhu a příště pokročíme ještě víc, doufám, ale teď by to chtělo ten recycler. Co jsi našel? Paper bundle? No jo, hele, a další cedulky a to už se nám hodí, protože až budeme mít to město velký, no tak budeme muset ty chodby taky popsat. Ulice, víš, to jsou ulice, ne chodby. Jo. Jo, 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 Javová ulice. Citronová Street, Citron Street. <laughs> víš, a budeme takto po všetky ulice pod někom. Au. <laughs> po Bruce ano. Street. <laughs> jo, přesně. A počuj, to Tomáš, jako kde to je ta uh, cesta s tými hvězdami, vieš? Po jo, zem. jo, v Hollywoodu. Ano, v Hollywoodu, jasný. tak, tak spravíme, že Bruce Street a tam budou jeho hlavy Ty jo, to bude dobrý, už se těším. <laughs> Každopádně, priatelia, noc je teraz pred nami, teda už začala noc a já si myslím, že by sme si tu opäť mohli pri flaške vína takto trošku sadnúť, Citronek, kde si poci ku mne sadnúť. Mm -hmm. si spáchat v spouru, nebo, nebo si sednout. Ne, normálne si, si oddychni, vieš, jakože sme makali, pory sa objavili sme tu veľkú <laughs> vežu. konečne máme súradnice, kde najdeme nejaké ďalšie veci. A, koho Game Gamera alebo Kela? <laughs> Oba ano, musíme si všichni sednout, ne? Jo, dobré. Počkej, aby nám tu nezežral tu kytičku. <laughs> <laughs> no tak to je samozřejmě možný, ale... Hele, lamy nestačej, jo? Ještě, ještě sem vezmu jednoho. Strašáka. E, uh, strašáka. Uh, máš plný inventár asi? Uh, asi jo, nejspíš. Tak, Eru, tady si stoupni, nemáme místa k sezení, bohužel. <laughs> No, divaj už je tu celá posádka skoro. Každopádně, priateľne, ja si myslím, že pre by to stačilo, naozaj dnes to bola úspešná epizódka, kedy sme našli túto rádiovú väžu, ktorá nám dala indíciu, kde najdeme nejakú ďalšiu informáciu o tom našom príbehu, ktorý sa práve v túto chvíľu začína. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezapomeňte zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudne prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie, ako aj Citronov kanál, hľadnete dole v popisku, tak tam mrknite, pretože točíme na středačku, takže nejbližší no. epizódka bude právě Dole. u mistra citróna, přesně tak. A máte se na čo určitě těšit, to už vím teraz. Každopádně, přátelé, ja já se s vámi lúčím a majte se! Čaute sa. Ahoj! níte se a čau čau! Whee!